Ani mrazivé počasí neodradilo pištské děti v čekání na Mikuláše. Dobu, než svatý muž se svým doprovodem přišel, zkrátili všem místní děti svým vystoupením. Dnes tady máme už tradiční akci rozsvícení vánočního stromečku a spojili jsme to i s Mikulášem. Jako každý rok se na tom podílí vlastně obec Pišť, ale samozřejmě i všechny naše místní spolky. Koledy zaspívali nejmenší školkové děti a jejich větší kamarádi. Každoročně nám tady taky vystupuje schola, děti z mateřské školky a sboreček ze základní školy. Vždycky ukážou, co se naučili, a jejich rodiče a prarodiče jsou rádi za to, když vidí své vnoučátka a děti vystupovat. Pro všechny čekající bylo připraveno útočiště v podobě stánku s teplým nápojem. Svou pomoc nabídly i ostatní obecní složky a tak kolem vánočního stromu vyrostly prodejní stánky s různorodou nabídkou. Každý přispěje svým málem a svým umem. Například chovatelé tady prodávají občerstvení, klobásky, párky v rohlíku, ostatní punč, svařák, čelaři medovinu a tak dál, každý od svého fochu něco. Za společného odpočítávání pak rozsvítili vánoční strom. Vánoční stromeček nám tentokrát věnovali manželé Jan a Magda Menšíkovi z Piště, za což jsme moc vděční a rádi děkujeme. Následně přišel tak dlouho očekávaný Mikuláš. To už děti stály spořádaně v zástupu a čekali, jestli dostanou uhlí nebo nějakou dobrotu. Teď už za náma rozdává Mikuláš dětem dárečky, sladkosti, omalovánky, tak aby udělal radost i těm malým, ale i těm větším dětem. Já bych ráda poděkovala zaměstnancům obecního úřadu, kteří mi pomáhali připravit tuto akci, jak už jsem řekla, všem spolkům, nechci zapomenout, nebudu jmenovat, ať na někoho z nich nezapomenu, za to, že si připravili program i občerstvení, a samozřejmě i Mikulášovi, panu Norbertu Němcovi, za to, že se této role zase zhostil. Z Píště Lenka Racko. Děti, prosím.